Pražský dopravní podnik eviduje v posledních letech nárůst nehod, jejíž účastníkem je tramvaj. Jen za minulý rok jich bylo 1572. Z toho u většiny se jednalo o střet s automobily nebo s jinou tramvají. Počet nehod by mohl snížit antikolizní systém. Dopravní podnik chce omezit počty nehod mezi tramvajemi, proto jsme se rozhodli ozkoušet tento unikátní antikolizní systém, na kterém spolupracujeme s ČVUT. Systém pracuje na principu směrových antén a komunikačním přenosu prostřednictvím krátkých datových zpráv mezi jednotlivými vozidly. Podle předem nastavených kritických parametrů pak toto zařízení vyhodnocuje míru rizika srážky a včas varuje řidiče tramvaje. U starších tramvají lze toto upozornění zajistit akustickým signálem a u těch novějších ta tramvaj dokonce i zastaví bez zásahu řidiče. Jen pro představu, brzná dráha neobsazené tramvaje jedoucí po rovné koleji při rychlosti 40 km za hodinu činí okolo 18 metrů. Dopravní podnik otestuje tento systém na tramvaji typu T6A5 v Malešicích v opravně tramvají a očekáváme, že pokud tento systém se nám osvědčí, tak toto testování ukončíme zhruba do 6 měsíců. Pokud se tento antikolizní systém osvědčí, pražský dopravní podnik plánuje zavést do budoucna další zařízení, která budou schopna upozorňovat ne na automobily, ale i na chodce. Právě ti totiž nejčastěji zapomínají dávat přednost tramvajím nebo při přechodu kolejí telefonují a nevěnují pozornost dopravní situaci. David Vilček, Televize Praha.